Holko, zdravím vás u šestého dílu Saints Row 4. Přisun si blíž mikrofon. Tak, po minulém díle, který nebyl až tak úspěšný, což se vám nedivím, že jste se na tom vlastně dívali, já jsem tam nevěděl, co říkat. Takže v dnešním díle už se budu snažit být vtipnější, samozřejmě úspěšnější a lepší. Takže vrhneme se tedy na to. Co budeme dělat první? Vůbec netuším, co tak budeme dělat. Mohli bychom vytunit tohle auto, nebo já nevím prostě co dělat. Takový boring, ne boring, takový doesn't mind, nevím co dělat vůbec. Mohli bychom třeba narážet do stromu, celý díl takhle. Jeden, dva, tři, OK, asi ne. Asi by to nebylo až tak záživné, takže bychom mohli splnit nějakou misi, zase. Už zase, ne, ano, opravdu, už zase splnit nějakou misi. Vybereme si teda questy. A máme tady nějaký vedlejší úkol, learn to rules. Proč nemůžu dělat žádný quest? No, simulujete, takže máme 2000 metrů, to je hardcore, žádný easy. To jsou tak kilometry, to jako zrychlím asi. Nebo já nevím, jestli vám vadí, že to zrychlu, nebo jestli vám to spíš vyhovuje, tak jsem chtěl říct. Třeba kdyby se někdo vyjádřil do komentářů, tak bych byl moc rád, i když o tom velice pochybuji, že by někdo byl tak tak jak jsem neúčinný, jak to říct, doprčic. Víte, co myslím? Aktivní, neúčinný tyhle. No a když bude někdo tak aktivní a napíše mi, jestli třeba vadí, že to zrychluju, takže bych třeba přestal to zrychlovat, ale nevím, o čem bych mluvil. Protože ono fakt není moc o čem mluvit, když takhle jedete, jo. Já nejsem třeba jako Peťan, který jede a úplně ví, co říkat. Prostě on je profík. Možná někdy časem budu taky vědět, co říkat, ale zatím jsem takové kokotko amatérské. Mimochodem, chtěl bych poděkovat za 20 subscriberů, což už je neuvěřitelný číslo. Sakra jsem čuje hodiny. Už je to prostě hodně. A když je to hodně, tak je to fajn. Tak já jsem si říkal, že po tom videu, co vydám minule, jsem si říkal, že nějaký ten subscriber klesne, ale nice. Žádné klesnutí nebylo. Jinak, takže už to nemá cenu zrychlovat, už jsme ujeli 1300 metrů. Už tam budem. No, jinak mě napadlo, že bych se začal ještě víc rád s videama než dřív, že bych tam místo obrázku začal vkládat třeba dvousekundové závěry, i jako obrázky dál, ale prostě někdy jsem třeba ten obrázek nehodí, ale když tam hodí nějaký záběr, nebo třeba nemůžu najít nějaký obrázek, takže bych tam hodil video. Chápete, jak to myslím? Třeba kdo to tak dělá, nevím, kdo to dělá ze SPRu. Občas jsem to viděl třeba možná u Goga Flygana, nevím, co dělají tady tihle zrovna dva. Ale mně to přijde jako dobrý nápad, ale moc to není rozšířený, že většina let's playerů to prostě dělá takový, že to dělá jenom let's playeření, já bych tam chtěl něco vkládat, jak tam třeba vkládám ty obrázky, že to pak třeba víc záživný pro někoho. Jinak naše super síla je nepřekonatelná. Můžu rozbíjet ploty? Ne. Máme super sílu, ale nerozbijem plot. No, úžasný. Jinak, mě teďka napadlo, že tak za další díl, až jako skončí tenhle a bude další, tak bychom mohli natočit další volnou projížďku městem, jenom tak ten druhý pár, když máme ty super schopnosti. Když jsme hledali ty clustersy, vidíte, jich tady plná prdel a město nechce hledat teďka, nebo hledat, chodit pro ně. Takže bychom udělali díl přímo na ně a zároveň bychom objevovali městečko Saints, ze Saints Row, nevím, jak se tohle město jmenuje. Máme úkol, udělat adrenalin. Ježišmarja, to je ubohý. Kolik na to máme času? Ty vole, docela málo, že? Aha, víte, co mě na to napadá? No, napadá mě, že to zrychlím, to určitě, protože koho se zajímá dívat, jak tady takhle sebou mlátím. Ano, poláme všechny kosti v těle, why not? Oh, bitches, motherfuckers, parkour free running and motherfucker style bitches. 19 tisíc, tak to je fakt, to jsme úspěšní, ty vole, lámačí končití na kostí. Vlastně to je to samý. Jinak, au, to prdele, já to zrychlím, tohle nemá cenu se na tohle dívat, to je podle mě docela o ničem, je to trapná mise. Podle mýho, možná to tak nezdílíte. Jistě, kdo by si myslel že o mém videu, že, v něm, že obsahuje trapný obsah, ale já to prostě zrychlím od teď zrychluju. Zrychluju.
česmír, létá tam a zpět, nám na zemi zbývá jen moc závidět. 100 000krát o tom snil každý z nás a pak se stal dospělým, jak šel čas. Za to prděl, že to nestihl. Ne, to stihnu. Jo, to jsem dal, dal jsem to. Jo, dali jsme to na bronzám, já paní luxus. Luxusek. Ano, no. Však chill, že jo. Máme zlomený žebro. Žebro. Takhle se umlátíme a jenom žebro. No, to si snad dělají prdel na gold miliony, jak někdo ho zvládne milion. 2000 za to jsou. No to je dost ubohý na to, že jsem tady sebou mlátil o zem, o zdi jsem se tak snažil za pouhý 2000. Ano, dostali jsme berle. SG! Musím si pogratulovat. Takže vrhneme se na další takovou bokovku. Dáme další, ne? Co myslíte? Mimochodem, chviličku, čekejte. Jsem zpět, proč jsem říkal chvilinku, čekejte, někdo šel nahoru. Jakože víte, co máme, dům a někdo šel do mojeho patra, chápete, ne? Chápete, rozumíte, ne? Tyjo, to bylo osobní, doufám, že se nevyhledá, nezná si. Pardon, já mám tady dneska pití, takže nemůžu mluvit, že bych dal stříže zašel pro pití. Mám ještě v hubě, jak kdyby mi tam zaskočil nějaký kokos, ty vole. Nevím, co to je. Počkejte, doufám, že nebude žádná cutscéna. Abych to nemusel stříhat, přes tím mě THQ... What the fuck is this, bitches, to je drsný. Oh my god, co mám dělat, ale nechápu. Kombo se nám zvyšuje, tak střílej, vole. Neváhej a střílej, musíme zvyšovat kombo. Ne, došlo nám kombo. To má jako vydělat 300 000, to je docela easy, ne? Aspoň myslím, že to je easy. No, rychle střílej, nejsou tady, no tak dobře, tak easy to není, protože teď už tady nejsou žádní bitches, který bych mohl zabijet. Rychle, auta, super auta, to nám přijde nejvíc money. Love, motherfucker, love. Ukažte, no, to už je vyhraný, pane bože, to je jasný. Ještě dostan, oh, tank, konkurence, znič konkurenci, motherfucker. No, dobrý, už to mám vydělaný, ne? Ne? Oh, fuck, jak to? Ještě minuta, tak to stihnu, že ano? Tam jsou zase ty červené tečky, koho je výhodné zabít. No tak pojďte. Where are you? We need kill you now. A bronz aktivní, tak tohle bych mohl dát na zlato, co myslíte? Je to sice výzva, je to tvrdý challenge, ale já si na něho mimořádně si věřím. Že tohle mi prostě jde, destrukce, žádná logika, nic, prostě nic těžkého, pro mě. Tím jsem nechtěl říct, že jsem nějaký dement a doufám, že o tom taky nikdo nemohl ani přemýšlet. Je vidět z mých let's play, že jsem velmi vyspělý a chytrý. Určitě to všichni myslíte, že ano. Jinak tohle, těch 600 000 jsme mohli stihnout. Jo, taky to dokazujeme angličtina, ten můj kvalitní chytrý skill. Stihneme to, 20 sekund, tyhle to se musí stihnout. Oh my god, mi už úplně bolí ruka, klikám, to je moje myš bude zničená, to je jedno. No dobře, jedno to není. Ne, 19 sekund, já to nestihnu. Rychle, nějaký auta, rychle. Prosím, já chci stříbro, nebo zlato, nebo co to je, já nevím, co to je. Prosím, střílej, zabij ho, kill this bastard, motherfucker. Hele, auto. Prosím, zemři, dobré, 600 000. No, milionu žeráme, nevadí. Tank mayhem complete. Tohle to je taková dneska dělám bokovky, tak se budeme na další díl. Bokovky. Ne jako, že bych nosil nějaký tenky bokovky, ne.
ale jako bokovky, jakože dělám bokovky jako mise, takový ten přivýděleček, těch pár stoveček. A mimochodem, kolik nás dostali, ani jsem si nevšiml. To je pár tanků, já se omlouvám, že kašlu. Jinak kolik je hodin, já jsem zapomněl, kolik jsem začal natáčet, takže to stejně na hovno se dívat, kolik je hodin. Wow, bohou, bohou, hele, co to je? Hele, nějaký buzdran s žlutým. Zbijem ho, ne? Dívejte. Haha, tu máš. Tvoje hlava zažije. Jo, z tvé hlavy bude jahodový džem. Mimochodem, dneska ve škole jsme se dívali na dokument o Anglii a říkali, že tam můžete pochutnat jahodový džem. Hned jsem byl rád, když jsem zaslechl tohle slovní spojení. Ty vole, to je epická sucha. Ale, jsem vyčejší. No, a jsem zaslechl tohle slovní spojení v dokumentu, takže jsem slavný. Můžete si mě ochutnat, pokud pojedete do Londýna. Není problém. A co dáme teď? Teď bychom už asi mohli opustit náš let's play, že by, už je konec, ještě ne, prosím, jahodový džeme, natáčí ještě chvíli. Tak já vám tedy vyhovím, když tak chcete. A podíváme se ještě na něco, challenge, co máme za challenge? No, to jsou asi achievementy, ne? Complete quest, já nemůžu teďka už nic splnit, protože Land to Rules. To je, já jsem minule neuložil, víte co, ne, jak jsem tam zabíjel toho, pokud jste to viděli, toho showra, jak toto, víte kterýho, jak jsem to zrychlil, jak, takový to monstrum. Hej, víte co, mám nápad, ještě co uděláme v tomhle let's play, poslední věcičku, půjdeme do tunírny a vytuníme motorku. No, motorku ne, to je hnusný, já, ale i když, zase takový epický, že tuním motorka, co, ale chtělo by to něco, počkejte, najdem si tunírnu, mapička. Půjdeme do tohle storu, tohle obchodňáku a podívám se, co to je. Já tajně doufám, tajné touhy jsou, že to bude tunírna. Ale... A? Ne, to clothes shop. Tak ten na nic. Jinak zhejtujte nebo zhejtujte, to ne, tohle slovo nesmím používat, protože já to nemám žádný fame, no fame, taky slovo, co bych neměl používat. Prostě, buď mi pochválte nebo mi vynadejte za konečné intro, nebo jak to říct. Prostě takový to konečný, jak jsem o tom mluvil v minulém videu, že to vytvořím a vysral jsem se na to. A v dnešním videu už to bude. Se to vytvářel právě teďka, než jsem to šel natočit. Je to takový nic prostě složitýho. Vymyslel jsem to, když jsem to tak tvořil a prohlížel si v Adobe Effects, co tam je za efekty a vytvořil jsem to. A tam bude takový to, víte, vždycky třeba odkaz na další díl a tak, prostě aby to mělo nějaký ten řád. A my tady vytuníme motorku. No, tak tohle je bezkonkurenčně nejhezčí. No, bezkonkurenčně nejhezčí je tady toto. Yes, thanks, motherfucker, asi nádržené. Tohle je hezký, seat, sedátka. Tohle je pický. Super. Tohle, dáme to nebo ne? Jo, a je to drsnější. Hele, výfuk, jaký dáme? Oba dva. Rims. Motherfucker, který dáme, asi tady tyto. Color, body color, já mám takovou výslovnost takovou pokaženou, protože máme takovou paní učitelku, která mi nám ráda vštěpila takovou tu výslovnost, kdy to Ranger, motherfucker, rain jobs, bitches. Takovou výslovnost by nám chtěla vštěpit a já jsem si z toho celkem posral výslovnost. Děkuji paní učitelce, nikdy se nebyl šťastnější. No a interiér dáme na bílo. A věrem s touhle. Takže vytunili jsme motorku, jak jsme chtěli. No, jak jsem chtěl. No a ještě bychom na ní mohli dát nitro, ne? Nitro, motorka na nitru, nitro na motorce, nebo jak to říct. Víte, jak to myslím. Já teďka, když přemýšlím, zrychoval jsem v tomhle videu něco, nebo ne? Ty vole, jsem to zapomněl úplně. Počkej, zrychoval jsem něco. Něco se tam zrychlovalo, ne? No, ale umí. Oh my god, motorka s nitrem. To jsem vždycky chtěl. Jo, zrychlovalo, jak jsem to dělal ten strašně nudný quest. Takže, tohle bylo pro dnešní video úplně vše. Možná je trošku kratší, nevím. Možná mě tak bavilo natáčet, že mi to uteklo jak voda, jak se říká. Když voda neutíká, ale voda teče, takže aha, uteklo. Tak už voda utekla. Oh, ty vole. Po 15 letech, co tohle používá, mi došlo, že to vlastně se říká správně a ne, jak jsem si s tím se špatně. Víte, jak to myslím. No, takže to prostě uteklo jak voda. A uběhlo jak Usain Bolt a já se s vámi loučím u tohohle videa a u dalších se mějte a čau. No, mimochodem.
PS, pokud se video líbilo, snad doufám, že ano, dejte like. Samozřejmě odběr, tím nejvíc potěšíte, mimochodem mám jich 20, pokud jsem to ještě neříkal. A zhlídnutí, taky jsem to ani rád, a koment, taky, prostě koment, já nevím, proč mi chcete napsat koment, vy jste zlí. Ne, sranda, já to chápu, že z těch 20 lidí nechce napsat koment, ale já jsem tady zakecal, už půjdu, teda půjdu to vyrendrovat a uploadnout, takže se mějte a čau.